Tady zdraví vás Práža a v dnešním videu si ukážeme nové únorové číslo časopisu Fotbal netradičně, což je internetový časopis, který vychází pravidelně každý měsíc. Časopis je stále zdarma, takže si ho můžeš stáhnout do mobilu, tabletu nebo notebooku. Odkaz na časopis najdeš v komentářích, ale teď už si pojďme ukázat únorové vydání časopisu. Začínáme obálkou časopisu a mediálními partnery, které můžete vidět na pravé straně obrazovky. Patří Karim Benzema stále do základní sestavy Realu Madrid? Odpověď nejenom na tuhle otázku najdete v samotném článku. Lyon sice prodal Lacazette i Umtitiho, ale znovu dokázal najít nové mladé hvězdy. Talentovaní ofenzivní hráči neběhají pouze v dresu Lyonu. Šikovný křídelník Malcolm z Bordeaux je toho jasným důkazem. Úvodu sezóny se Bayernu příliš nedařilo, ale to se změnilo s příchodem Heinkese. Bayern v Bundeslize znovu nemá konkurenci. Náš časopis není pouze o velkých týmech. Své místo si najde i méně sledovaná, přesto velice zajímavá islandská ligová soutěž. Nezapomínáme ani na krajinky v zahraničí. Milan Škriniar válí v Interu a v našem časopise samozřejmě nesměl chybět. Najdete zde ideální sestavu měsíce La Ligy, Premier League, Serie A, Bundesligy, League One a domácí české soutěže. Jaký vliv bude mít příchod Van Dijka na obranu Liverpoolu a jak konkrétně jim pomůže? Chybět nesmí ani okénko z domácí ligové soutěže. Slávii se cesta za obhajobou titul nedaří a my jsme se podívali, jak si vedou. Teď se vám ukázal tým lidí, kteří pracují na časopise. Najdete zde redaktory, grafiky a celý tým, který se stará o každé číslo časopisu. Časopis si můžete stáhnout zdarma. Odkaz najdete v komentářích pod videem. Každopádně cílem časopisu je nabídnout trochu jiné informace, než které dostáváte na YouTube. Ve videích se zaměřujeme pouze na velké týmy a hráče, kteří jsou v té úplné špičce, ale v časopise je to nakombinované. Samozřejmě, pořád si můžete přečíst o velkých týmech a velkých hráčích, ale už to není jenom o nich a dáváme prostor taky menším týmům, méně známým hráčům, případně ligovým soutěžím, které nejsou v Evropě až tak moc známé. Doufám, že se vám únorové číslo časopisu bude líbit a nezapomeňte, že stále hledáme další grafiky, rozšiřujeme tým grafiků, takže pokud děláš grafiku, napiš na naší fanpage na Facebooku Fotbal netradičně, případně na můj osobní Práža Originál a třeba se připojíš do našeho týmu grafiků. Každopádně se vidíme u dalších videí. Zatím čau čau.